No jenom tak, jenom na chvilku. Hello. No napise, tak. Buď jako bude lepší. Jak to? Proč? Nebochej, nebochej. Jaj. No co tam dávaj, říkaj. Nespí. Hello. So adorable. I swear, man. Should I come on you? Should I come on you? Okay, I'm gonna come on you. Ty kameru, nie ja tebe. Okay, how do you say? Dumb. I don't come me ever, ever again. Hi guys, it's me back. This is Anna of Seven Super Angels. And this one is Cameron. For no reason. Don't know why. Okay, yeah. But that's him. Jako z dálky, ale Dave musí to dát na Facebook. A proč? No tak jako ty kamery změny. Ale to není blesk, to je světlo. Ale nechci světlo. Ale já nevím, jak se to vypíná. Kde jsem? Počkej, tak uděláme to. Počkej, už to není, ne? Je to? Jo. To nemůžu vypnout právě, tak se to vypne, víš tam to. A to bude lepší obraz. Jo. Kde to má na telefonu? Leave me alone. The iPhone 5. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Jak se máš? Dej. Hej, víš co? Ne, drž, dej ten telefon takhle, opři ho. Opři ho. Proč? Opři ho. Proč? Takhle, na kameru oborvá, ne? OK. No. A i teď ten, co ti máš. Ale to nejde. Bude, neboj se, uvidíš. Zapni ty světlo. Čekajte. Uvidíš to. Ale říkám, nevíš, ale to... Co? No, tak teď tam.